Okay, well, just to say thank you for inviting me to come today. I just wanted to start with what's happening in Turkey at the moment, because we've seen an incredible social movement develop in Turkey from the defence of some trees in Taksim Square to a huge protest that has spread from Istanbul to Izmir to Ankara. Takže nejdřív bych děkoval za pozvání a na začátek bylo dobré promluvit o situaci v Turecku, kde vzniklo velmi zajímavé a veliké rozsáhlé sociální hnutí, kdy vlastně od brany stromů na náměstí Taksim se přešlo v rozsáhlé protesty, které už dosáhly do Ankary a dalších velkých měst. And the movement has spread because people trying to defend their public space, trying to stop the privatization of their space from being a public square into a private shopping mall, have seen massive repression from the police. And therefore, it has become a much bigger political issue, which has joined up people's opposition to neoliberalism and also to privatization and to police repression. Takže lidé se sjednotili na obranu veřejného prostoru a proti tomu, aby veřejné náměstí se stalo podkladem pro další obchodní centrum. To hnutí se setkalo s výraznými represemi ze strany policie a z celé věci se stalo velké politické téma i podporu vůči neoliberalismu a zrušené privatizaci. And in the UK, the media likes to present this as an opposition to an Islamic government. But in actual fact, what the protesters report is that they are in opposition to neoliberalism. When a UK journalist asked the protesters, but isn't Turkey doing well? Economic prosperity, the economy is growing. And they said, yes, but the money ends up in the pockets of those in power, and we can't pay the rent on our flats. Media v Velké Británii mají tendenci tuto otázku prezentovat jako opozici vůči islámské vládě. Ale když se novináři, typičtí novináři, když se ptají těch účastníků protestů, tak oni říkají, že protestují proti neoliberalismu. A připouštějí, že dejme tomu, turecké ekonomice se vydaří plně špatně, ale problém je v distribuci bohatství. Oni sami právě se dostávají do situací, že mají problém platit nájem a základní potřeby. And so I think like many social movements, we see the opposition to neoliberalism, the opposition to the privatization of our space, spreading out throughout society and igniting many thousands of people to come into opposition to how the society is run. Myslím si, že právě podobně jako řada podobných hnutí proti těm neoliberálním tendencím se vlastně stává to, že ten odpor se šíří ven do společnosti a jakoby přivádí řadu dalších lidí do aktivity, aktivizuje a aby se zajímali o tyto politiky. And I think this taking of space, taking of public streets, taking of public squares is a real character of many social movements. In Spain, for example, the indignados, the outrage, took the public space to show their opposition to the economic inequality that exists in their society. The same in the Occupy movements in Wall Street, where they coined the phrase, we are the 99%, again, against the economic inequality and the privatization of public space.
Vlastně zabírání prostoru je typické pro tato hnutí, pro hnutí tohoto typu zabírání veřejného prostoru a protest v něm, zároveň na jeho obranu vlastně. Vidíme to v hnutí Indignados Occupy Wall Street, kde vlastně vznikla i ta fráze My jsme 99%, kde ní je vlastně schrnutý ten odpor vůči nerovnostem a rostoucím nerovnostem. And I think the exciting thing that is happening in Turkey, for example, on Tuesday, there was a strike of 300,000 workers, public sector workers, who sent solidarity to the social movements in Turkey. In Greece as well, we see again huge strikes happening alongside social movements. And I think one of the most exciting places that we can look to is what happened in Egypt. Vlastně jeden z nejvíce vzrušujících stránek tohoto vývoje je, že vlastně k těmto společenským hnutím se přidávají další vrstvy společnosti, například v který se konala stávka 12 000 pracujících jako vyjádření solidarity právě k tomuto hnutí v Turecku. V Řecku také vidíme řadu stávek, které podporují to širší sociální hnutí. A asi nejzajímavější místo, kam se proto podívat, je nyní Egypt. And in Egypt, Tahrir Square, when we saw the uprising against Mubarak, and again, Egypt was the laboratory for the West, for neoliberalism, the project of neoliberalism in the Middle East. At the heart of it was the Egyptian economy, and so it was incredibly exciting to see people there. You know, at the beginning of the uprising on the 25th of January 2 years ago, to challenge not just neoliberalism but the massive state repression that comes alongside it. V Egyptu na náměstí Tahrir se vlastně scházeli lidé, aby protestovali proti režimu Mubarakovi. A tam je ale také dobré potřeba si uvědomit, že Egypt byl jistou laboratoří neoliberalismu. Byla to ekonomika, která měla být právě přetvářena v tomto duchu. A je právě úžasné vidět, jak od 20. ledna tam vlastně roste tento odpor. A ten odpor už právě směřuje proti neoliberalismu. And there were incredible stories in Egypt of when people were taking Tahrir Square, that in the struggle against the government, they were challenging many perceptions within society. The role of women in the Egyptian revolution, I think, is particularly important for us because, you know, women described how they were sleeping in Tahrir Square next to men, and it was almost unheard of for this to happen in Egyptian society. And so in challenging the power of the government, they also challenged the ideas that divided them and held them back. A vlastně tady byly vidět právě příběhy, velice silné příběhy na městí Tahrir, kdy od odporu vlastně, přes odporu vůči vládě se vlastně přecházelo k odporu vůči některým nebo překračování nějakých zažitých představ ve společnosti. Byl to tam jistý efekt tohoto hnutí. Například pokud jde o pozici žen, tak ženy tu přespávaly na náměstí vedle mužů, což od té doby bylo považováno za problematické. Takže přes ten odpor vůči vládě se vlastně došlo k společenskému posunu, vnímání rolí a překračování nějakých přístupů, které lidi do té doby rozdělovali. And so I think it's very important to say that the social movements in and of themselves have huge political power and to a greater or lesser extent can bring down governments, like in Tunisia as well. But I think we also have to say that political power by itself is not enough. And therefore the events that happened between the uprising on the 25th of January and the fall of Mubarak on the 11th of February are very important for us to look at. A to je vlastně velice důležité. Na tom vidíme, že to sociální hnutí mají velkou sílu. Dokáží
položit celé vlády, například UNESCO. Ale nestačí vlastně jenom ta, nestačí jenom ta politická moc nestačí. Nicméně je právě důležité vidět, jak, co se stalo právě i v Egyptě, kdy i Mubarakův režim potom 11. února padl. And the important thing is to look at the spread or the cross-fertilization of political power over into economic power. Because from the 25th of January, when people started to take Tahrir Square, on the 9th of February, we see 300,000 workers in Egypt out on strike, and then we see the threat of the general strike, and this is what then led the ruling class of Egypt to sacrifice Mubarak up to the Egyptian workers because they did not want to see a huge economic and political power struggle coming together. A právě s tímto šířením politické moci, to je velice důležité říct, tak přichází potom ekonomickou moc, šíří se do tohoto sektoru. Vlastně na tom egyptském případě je to také vidět, kdy od 25. ledna vlastně na náměstí Tahrir síl, které se šířovalo právě zápěr toho hnutí, takže už na začátku února byly tisícové akce pracujících na podporu a rozjela i generální stávka, že vlastně by se dalo říct, že i tou egyptskou mocenskou elitou byl Mubarak obětován, ponechán tedy dovolili, aby padl, právě protože jinak by to hnutí mohlo být daleko pro ně bezpečnější. Získávalo by kromě politické moci i tu moc ekonomickou. And so, as Marxists, we look to the centrality of the working class because we think that social movements and movements of the streets can be contained. But when these movements transfer into the workplaces, when they start to challenge the real economic power and base of capitalism, then actually we believe it has a real chance to challenge the whole system. And this is also the reason why the ruling class and the politicians are so opposed actually to seeing mass strikes and to seeing workers start to challenge both the political and economic sphere in which they are in which they are ruled. A my právě jako marxisté, že vnímáme tu třídu pracujících jako stěžení v společnosti, tak přesto to můžeme právě vysvětlit tato hnutí, protože ta hnutí samotná se dají nějakými způsoby potlačovat, ale když se jim podaří se rozšířit vlastně do té oblasti hospodářství, tak pak vlastně získávají dostatečnou sílu, aby mohli napadnout samotný systém. Tohoto si jsou vlády a elity ekonomické vědomy, proto také největší hrůzu vlastně mají z velkých stávek a podobných akcí. And so the question for all of us involved in resistance and involved in social movements is about the agency for change, where the power for change really lies. And this is where I think it's important to understand that people involved in social movements and workers involved in struggle, these are not two separate things. There is a huge crossover between those people who take to the streets and actually people inside of workplaces. And so for many of the Egyptians who took part in the revolution to get rid of Mubarak, when they went back to work the next day, huge questions emerged for them. A otázka pro nás, to je vlastně ta možnost jednat, zjednat změnu. Tak vlastně lidé, je vidět, že lidé v těch sociálních hnutí a pracující nejsou při sobě v nějaké opozici. Na příkladě Egypta to právě bylo vidět, když lidé se poté po protestech, politických protestech vraceli do svých pracovišť, tak už měli v hlavě jiné otázky a vlastně začali se tázat po dalších tématech. And so for many workers, they had got rid of the big Mubarak, but when they returned to work, then they said, now we must get rid of all the mini Mubaraks. The small dictators that exist in our workplaces, these are the people that we want to challenge.
And so the story of one of the hospital workers who went back into work and organised a petition amongst doctors and nurses and porters. These three groups had not been organised together before in the hospital, but they started to organise together after the revolution against Mubarak. Takže vlastně jsme řada těch pracujících se zbavila toho velkého diktátora, toho velkého Mubaraka, ale poté se začali sami ptát, co mají co dělat s těmi mini Mubaraky, těmi malými Mubaraky, kteří jsou v jednotlivých závodech, na jednotlivých pracovištích, kteří ovládají je. A je příklad třeba jedné nemocnice, kde se pracovníci vrátili do práce a velice brzo se začali organizovat za změny ve vedení, za jiný způsob vedení a jiné podmínky a sepsali petici a vlastně doktoři a další personál se poprvé sešli a spojili ve společném boji. And so they organized together, not just to improve their own conditions, but then they wanted to challenge the way in which the healthcare system worked, the way in which healthcare was delivered. In actual fact, they told the manager of the hospital, the boss of the hospital, to leave and never to come back. And they elected their own management to run the hospital. A vlastně v tomto případě se nejednalo jen o boji za lepší pracovní podmínky, ale brzy se začaly angažovat i v otázkách celého zdravotního systému, jak ten zdravotnický systém funguje a jak jsou nemocnice a další prvky systému řízeny. Tady například vyhnali ředitele nemocnice, řekli mu, ať už se nevrací a sami ustavili ze svých řad nový management. And therefore their struggle for political power exposed also the inequality in economic power, because although formally it's like we all have one vote, we all have the same level of political power, this hides massively the disparities in economic power that exist in our society. And this isn't just about economic inequality, as in rich and then poor. This is about how do people become this rich? Where do the profits come from inside of society? And this is a central question for Marxists. Takže právě ten boj o politickou moc postupně odhaluje, ukazuje nerovnosti v ekonomické moci. Sice máme všichni, každý máme jeden hlas, ale nedá se říct, že bychom měli stejné možnosti a stejnou moc ve společnosti právě proto, že ta ekonomická moc je velice různá. To nás potom přivádí právě otázka, jak se zvyšují rozdíl mezi bohatými a chudými, jak se nabývá extrémní bohatství, jak se distribuuje bohatství ve společnosti. To je pro marxistické myšlení velice důležité. And so I want to look at the illusion of what is supposed to be an equal exchange, that when you go to work every day and you are paid wages to go to work, that somehow this is some equal exchange. Because in truth, when we go to work every day, we produce much more wealth than we are ever paid for. Je tady třeba mluvit o bavit se o iluzi svobodné směny. Ta představa je, že vy jako pracovník dostáváte mzdu a proto jste se s tím zaměstnavatelem v rovnocenném vztahu. To ale není pravda. And so we are forced to sell our labor to the capitalists. We are forced to sell our labor to the people who own all of the means of production inside of our society. And somehow there is an illusion that because they own these means of production, because they are entrepreneurs, this is how they make their profit. And we are lucky to have work and lucky to have the wages. Takže my vlastně prodáváme práci, protože musíme prodávat svou práci kapitalistům vlastně tomu výrobním prostředku. A přitom pořád se zdůrazňuje ta iluze, že vlastně ty kapitalisté, ty vlastníci produkují nějaký zisk
a my máme vlastně štěstí, že z toho něco můžeme dostat. And I would argue that all of the wealth in society is created by us, and that actually the profits of the bosses, the profits of capitalism, are really fruits of our labour that has been stolen from us in order to maintain the status quo inside of our society. Já tady vidím, že veškeré bohatství ve společnosti vlastně vytváříme my. A to je ten zdroj i bohatství kapitalistů, i výnosů jejich firm a tak dále. And because capitalism as a system is about commodity production for profit, actually, when you see where those profits come from, you understand why in Egypt the ruling class panicked the most when they realized that there was a threat to the production of their profit. When the workers on the Suez Canal actually were out on strike, it actually exposed really the truth of really who actually creates the wealth in that society. A kapitalistický systém, který je založený tedy na výrobě pro zisk, tak má potom tento efekt, protože třeba právě v Egyptě jsme viděli, že ty ekonomické elity se nejvíce vyděsily a nejvíce reagovaly, nejvýrazněji reagovaly na hrozbu právě, která vznikala pro jejich zisky. Bylo to vidět právě u těch, v případě těch velkých stávek. And because we produce the profit in society, I think this can give workers a huge amount of power within society. When I first became a socialist, there was a strike in the UK of signal workers on the railway tracks. Only 4,000 signal workers that would tell the trains when they can and cannot pass, but actually 4,000 workers managed to bring the whole of the UK to a standstill. Ale právě protože my tvoříme ty zisky, všechny zisky, tak máme určitou moc. Když já jsem se vlastně stal socialistkou, tak tou dobu v Británii probíhala stávka vlastně signalistů na železnicích. A po nějaké době se k této stávce přidalo okolo 4000 pracovníků a viděli jsme, že oni tím, že vlastně zablokovali tuto jednu součástí celého toho kolečka, jako toho stroje, tak dokázali se srazit na kolena celou Británii. And therefore I think we have to imagine the potential that workers have. If the workers in the power stations stop going to work, all of the lights go off. If the workers who run the restaurants and the bars stop going into work, all the restaurants and the bars are closed. In the schools, if the teachers don't go to work, the schools are shut down. The same in the hospitals. There is a huge amount of power in the hands of the working class. Tak představte si, jenom musíme si představit ten potenciál, jak je ohromný. Kdyby zaměstnanci elektráren všichni stávkovali, tak nebudou svítit světla v celé zemi. Kdyby stejně tak postupovali učitelé nebo lidé zaměstnaní ve zdravotnictví. Opět, vlastně, pokud by se spojili a stávkovali všichni, tak celý stát zamrzne a musí jim ustupovat. Tedy pracující mají v rukou ohromnou moc. But also there is a huge power internationally. Because when we look, for example, at the recent Bangladesh tragedy of the workers in Bangladesh who died in the clothing factories, you know, these workers are producing the clothes that we buy in all of Western Europe. These people who are paid such a tiny amount of money, actually, when you think about if they were to stop their production and now they have the rights to union organisation, they can start to have a big impact on the Western clothing companies and in terms of their production. A ta moc je vidět i v mezinárodním rozměru. Vemte si příklad Bangladeše, nedávný příklad, jak tam bylo mnoho úmrtí v textilkách. Tak my vlastně všichni tady
těžíme z jejich podmínek, z toho ceny našeho oblečení u nás vlastně na tomto z toho to vychází. Ale jsme na nich vlastně i závislí. Kdyby oni se organizovali a přestali kolektivně šít pro nás to oblečení, tak to by to mělo ohromný dopad na ekonomiky západu a vůbec na situaci těchto našich ekonomicky silnějších zemí. And also, when Karl Marx wrote the Communist Manifesto in 1848, the working class was very small internationally. But today, we can see how much this has grown. When we look at China today, for example, and we look at, for example, the dock strikes that happened in Shanghai, the dockers were on strike for 3 days. Not only did they win massive rights for themselves, but you can see the impact that one group of workers in China has when the ships cannot leave the ports across the world to go to Shanghai, and therefore one set of workers in one part of the world can now have an impact on work across the world at the same time. V době, kdy Marx psal komunistický manifest 1948, tak tedy 1848, tak byla vlastně ta mezinárodní dělnická třída velmi malá, ale to už teď není pravda. No a pak podívejme se třeba na Čínu a podívejme se právě na impact, který může mít. Tak tam například byla 3denní stávka v Šanghaji, v Odinicích, a ta vlastně už jenom ty 3 dny, tím, že oni ty pracovníci zablokovali lodě, takže lodě nemohli ani vyplouvat, ani končit v tom přístavu, tak to byl ohromný tlak. A jejich úspěch znamenal mnohý den pro ně. Byl to ukázka toho, jak i nepříliš velký sektor může ovlivnit mnoho sektorů dalších a mít vliv na celý svět. And so I think it's important to say that some of the most incredible social movements have happened when working class power has become involved. The Solidarita magazine has an issue on May 1968, and May 1968 is a fantastic example of when students went into struggle because of single-sex dormitories, because they weren't allowed to go to sleep with each other in the dormitories, and the police repression provoked a massive awakening of the French working class and the biggest general strike in history. Je právě důležité si všímat, že ty sociální hnutí ohromně zesílí, vždycky, když se k ním přidají dělníci, když se k ním přidají pracující. Proto by Solidarita má také číslo o roce 68 a o květnu 68. Kdy vlastně to je dobrý příklad. Tam studenti nejdříve byly protesty studentů proti odděleným na kolejích. A to vlastně byl poměrně parciální zájem, ale velmi rychle se to téma rozšířilo a v momentě, kdy se k tomu právě přidali pracující, tak z toho vznikla celá série ohromných protestů. And so it's very important for us that we join together the experience of social movements and the trade unions together, because across Europe at the moment, the biggest resistance to austerity is coming from the trade union movement. Je právě důležité se spojovat, hledat ty cesty společné. Jednotlivá sociální hnutí se musí propojovat s odbory, protože odbory jsou mnohdy u těch největších bojů, které teď probíhají. I mean, in Greece alone, there have been 30 general strikes. On the 14th of November last year, we saw not just Greece on general strike, but Italy, Spain and Portugal. And in the UK, we had 2.5 million out on strike in the November before against austerity and against neoliberalism. A vlastně v Řecku bylo skoro 30 generálních stávek. A například 14. listopadu byla generální stávka nejen v Řecku, ale také v Itálii, v Španělsku, v Portugalsku. Dříve byla půlmilionová stávka v Británii. Všechny byly vlastně proti austerity a proti neoliberalismu. The problem for us at the moment is that in the UK and I believe across Europe, these strikes are called on and called off
by the people at the top of the trade unions. They are bureaucratic mass strikes. To je náš problém. Ten náš problém je, že ty stávky, odborové stávky svolávají i rozpouštějí šéfové těch odborových svazů. A to jsou, ty instituce jsou byrokratické a zkostnatělé. So in the UK, these strikes were started from the pressure from the much smaller trade unions, the trade unions that are not attached to the Labour Party. And just as in many other European countries, the Social Democratic parties, the Labour parties, were born out of the trade union movement. But we see in those situations that there is then a separation between politics, which is for the Labour Party in Parliament, and economics, which is just for the trade unionists and the trade unions. Ty velké větší stávky, úspěšné stávky začaly tlakem malých odborových organizací, které nebyly nesouvisely příliš se liberalistickou stranou. Přitom vezmeme si tuto stranu, ta sama jako řada jiných sociálně-demokratických stran vyšla z odborového hnutí, ale teď už vlastně podporuje a přidává se k tomu rozdělení, že politika patří jim, už to Labouru, a odbory mají řešit ekonomické otázky. And so the smaller unions, not attached to the Labour Party, started off the wave of strikes against austerity. The larger unions, who were worried of being left behind, then joined in with the strikes. But these unions then stopped those strikes from taking place. They took control, effectively, of those strikes. And I think the important thing is to look at a Marxist analysis of the trade unions that explains the rise of the trade union bureaucracy and the separation from the rank and file. Právě ty malé odborové organizace v Británii započaly celou tu vlnu stávek proti úsporným opatřením a politice austerity. Velké organizace se přidaly až později, přidaly se, aby jim vlastně neujel vlak, jenže postupně ty stávky ovládly a nakonec právě stavili. Z marxistického pohledu marxistická analýza právě musí pomoct, aby jsme poznali, jak tyto organizace, teď fungují, ty velké organizace, ten nárůst byrokracie. And the trade unions are essentially defense mechanisms for workers under capitalism. We have to organize collectively to defend ourselves. But essentially, the trade unions are concerned with improving the terms under which we are exploited. We are exploited, but we don't want to be exploited at this rate. We want better wages, we want better redundancy, we want better pensions, but still, this is a defense mechanism within the confines of the capitalist system. Ostatně právě problém je v tom, že ty odborové organizace, odbory vůbec, vznikly a jsou jako už to jistá obrana pracující v rámci vykořisťování. My se organizujeme, ale vlastně ty organizace v rámci odborů znamenají, že přijímáme vykořisťování, jen se bereme za to, aby bylo něco méně nesnesitelné, aby jsme měli trošku vyšší platy a tak dále. So in order to win these games, you can see inside the trade unions that it starts to develop a layer of officials, full-time officials within the trade unions who are there to negotiate with the management, with the employers all the time over the issues that we want to change. And on a daily basis, these people are negotiating, and negotiating ultimately also means that you are going to compromise. A vlastně právě pro, když se podíváme na ty snahy těch odporů, tak aby jsme to pochopili, tak abychom mohli se dostat dál, tak musíme pochopit, že odborové organizace si vytvářejí nějakou vrcholnou vrstvu oficiálních představitelů, šéfů, manažerů, vyjednavačů na plný úvazek, kteří právě vyjednávají s těmi dalšími aktéry a s kapitalisty. A vlastně, jakmile máte jednání, tak samozřejmě docházíte ke kompromisu. Also, we see the trade union officials become separated from day-to-day work.
Some of the tops of the trade unions in Britain, they are paid huge wages, sometimes £90,000 per year, to run the union, to maintain it on a day-to-day basis. And therefore, running the union becomes an end in itself. The struggle by workers can become a disruption to the day-to-day functioning and work of the trade union. Vlastně právě v Británii například vidíme, jak vypadají někdy tyto vrstvy. Oni jsou ty vrcholní představitelé, vyjednavači, jsou vlastně oddělení od té každodenní práce, od té reality. Například právě v Británii máme představitele odborů, kteří ročně berou 90 000 liber za to, že zastupují tuto organizaci. Jenže pro ně potom to řízení je cíl sám o sobě a skutečné zájmy těch, které mají zastupovat, je vlastně jenom ruší tom, aby mohli vykonávat svoje práci. And so these officials, they're not bosses, they're not workers, they are in a contradictory situation in which they are committed to the improvement of workers' conditions, but are also reluctant to use the weapons of economic class struggle for fear of disrupting their relations with the employers and the stability of their own organizations. A tyto představitelé vlastně jsou ve zvláštní situaci. Nejsou to ani šéfové, ani to nejsou pracující, ani jsou zaměstnanci. Jsou v ambivalentní pozici, kdy vlastně na jednu stranu mají zastupovat zaměstnance, ale zároveň to mají potřebují dělat tak, aby příliš nenaštvali to vedení. And so it encourages also a passivity of the rank and file workers. It fits with the whole experience for workers under capitalism, which is that you can't do it yourself, that somebody else must do it on your behalf and for you. And so you can see that the rank and file, the confidence of the rank and file, changes from one moment to another. At the height of class struggle, there are some incredible examples of real confidence of workers in the rank and file to challenge the bureaucracy above them. Z toho vlastně výsledkem tohoto je pasivita řadových zaměstnanců. Ta zkušenost vlastně odráží vůbec obecnější zkušenost v těchto podmínkách. Vlastně se potvrzuje, že ne vy sami nemůžete jednat za sebe, někdo jedná za vás. A vlastně během těchto hnutí nebo vůbec té praxe velice kolísá nějaké sebevědomí těch řadových pracujících. V některých situacích jsou se naopak mohou aktivizovat v momentě, kdy vidí, že jejich snaha má nějaký dopad. And so, as socialists also, we fight for the confidence of the rank and file. And I read you a quote from the Clyde Workers' Committee, which I think is a brilliant position on the trade union bureaucracy, where it says, "We will support the officials just so long as they rightly represent the workers, but we will act independently immediately they misrepresent them. Being composed of delegates from every shop and untrammeled by obsolete rule or law, we claim to represent the true feeling of the workers. We can act immediately according to the merits of the case and the desire of the rank and file." Takže nám jako socialistům vlastně jde o právě posilování toho sebevědomí běžných pracujících. Nyní tedy vám ocituji právě postoj směru těch organizací, které jdou zdolat. Budeme podporovat vlastně ty vyjednavače, představitele, ale jen tak dlouho, dokud nás budou zastupovat, jako budou zastupovat pracující. Ale jakmile budeme získat pocit, že tak nejednají, tak okamžitě začneme jednat sami. My se staneme těmi zastupiteli. Navolíme si delegáty z každého pracoviště, z každého obchodu a bereme si právo vlastně reprezentovat skutečné zájmy a pocity pracujících. But this is not the situation that we are in at the moment.
The situation at the moment is that the rank and file of workers is not confident enough to come out on strike by itself. 2.5 million workers in Britain would not have struck by themselves unless the bureaucracy had called for the strikes to happen. They put the pressure on the bureaucracy to respond, but they don't have the confidence to act independently. Ano, tak v této situaci teď nejsme. Ta situace taková není, ta sebevědomí není. Ten britský příklad, můžeme se k tomu vrátit, tam sice 2,5 milionu pracujících se účastnilo stávky, ale do té stávky by sami nešli. Je pravda, že tlačili na ty byrokratické organizace, na se představitele, aby se přidali, ale kdyby to neudělali, tak oni sami by do těch akcí nešli. So it's still important that we relate to the bureaucracy of the trade unions. We want them to give solidarity to the social movements. It's important in Turkey that 300,000 workers on strike give their solidarity to social movements against neoliberalism. It's important that we fight for the political and the economic struggles to come together and the cross-fertilization of those ideas. Je tedy důležité vztahovat se v tuto chvíli i k těmto představitelům a k těm strukturám. Podívám se zase na Turecko, tam vlastně je velice důležitá solidarita mezi sociálními hnutími a odborovými organizacemi. A potom ji musíme podporovat a snažit se, aby se navzájem posilovali. And I think the reason why is very important. Because in the process of the collective struggle, in the process of taking political demands into economic demands, and seeing that collective struggle take place, actually we can see the transformation of consciousness, not just economic power, but also the transformation of people's ideas. A proč tady to musíme dělat? No vidíme, že během toho kolektivního boje, kdy se z politické oblasti, z politického sektoru přechází k ekonomickým tématům, tak dochází také k proměně toho sebeuvědomění, toho vlastního vědomí. And so some people may say, why do Marxists always look to the working class? Not just because they have economic power, but also because actually when they go into struggle, they start to challenge the basis on which society is ruled. In other words, how Marx puts it is that the working class changes from a class in itself to a class for itself. Tak proč vlastně my marxisté pořád se vztahujeme tak silně k ukrajinské třídě pracujícím? No vlastně právě proto, že oni ve svém přísném boji se vztahují a řeší základní otázky systému. A právě se vlastně transformují ten svůj záběr ze sebe samých na celou společnost. And just for the workers, the hospital workers in Egypt, who had the confidence from the political struggle to go into their own workplaces and not just challenge politically, but challenge economically, not how they were just treated, but how the whole of the healthcare system operates, the struggle gave them the confidence to reject the fragmentation of social, economic and political struggles that capitalism does to us on a day-to-day basis. A když se vrátíme k příkladu tedy protestů ve zdravotnictví v Egyptě, tak tam právě bylo vidět, jak z toho politického boje, když se přejde k ekonomického boje, tak roste a mění se a roste i to sebevědomí a síla k tomu, aby se ti lidé postavili proti celkové fragmentaci zájmů politických, ekonomických a jiných, kterou právě kapitalismus s sebou přináší. And this fragmentation occurs in many ways. The divisions of racism and sexism, the oppression that is used to divide the working class on a daily basis, can be challenged by collective struggles. In the same way in Egypt, that women are now at the forefront of those struggles, the collective struggle actually broke down the divisions between men and women inside of society, and it can do the same thing over issues of racism. So, for example, in
Egypt now, people are struggling against the idea of division between Christian and Muslim. They are fighting actually to join people together and join, and in the same way inside of Greece, for example, workers have to take on the question of Golden Dawn and take on the question of racism actually in order to fight to win. Jedním ze způsobů této fragmentace, toho dělení, rozdělování, právě rozdělování přes pomocí rasismu, sexismu a podobně. Proti tomu se dá právě bojovat tím společným kolektivním bojem. Vraťme se zase příkladu Egypta. Tam vlastně teď ženy jsou v čele těch protestů. Podařilo se to rozdělení v podstatě popřít, zničit ho. A tak to se dá pokračovat dál. Vlastně teď se objevuje častěji, že by se mělo řešit právě i a překonat to rozdělení, nucené rozdělení mezi křesťany a muslimy. V Řecku zase se čím dál víc je vidět, že třeba řešit otázku za tého Úsvitu a křesťanských organizací. And so when we look at various different revolutions, we can see that the divisions in society become broken down through the process of struggle. But also, when you look at revolutions, for example, where workers' councils are established, where workers start to try and take control over production itself, actually what it leads to is a situation in which workers start to challenge the whole basis on which society is run and can start to understand that they actually can take power and take control and run society in a very different way. Řadu revolucí, tak vidíme, že padají tato rozdělení. Ale další věc, že právě například na revoluci, kde vznikaly dělnické rady, tak tam zase vidíme, že touto cestou se pracující dostávají k tomu, že řeší samotný základ společnosti, jejího fungování a zjišťují, že mohou tento základ měnit. And so the question of workers' power, I think, raises the question of how we want to live full stop. How do we want to produce? If we want to produce for a society based on need and not on profit, how do we do that? How do we change the commodification of individuals and actually liberate ourselves from the fragmentation and division that this society has placed us under? When people start to challenge for power, both economically, politically and socially, actually they start to open up the realms of liberating humanity from the shackles of capitalism that it's lived under for so many years. Je vlastně ta otázka, jako moc té moci pracující, následek mé základním otázkám, jak chceme žít, jakou chceme mít výrobu, chceme vyrábět pro profit, pro zisk, nebo vyrábět za účelem uspokojování potřeb. A asi když lidé právě napadají tyto moci, politickou moc, ekonomickou a tak dále, tak se právě dostávají k těmto otázkám základní podobě společnosti. And again, the question of how we live our lives, actually how we work, how we are shaped by work, but actually how do we shape our own leisure time? How do we become people that are not confined to one type of job for the rest of our lives, but fuller human beings? Only when we break the back of production for profit and commodity production can we start to open up the possibilities of what we could really achieve. A právě když se vracíme k těmto otázkám, jak chceme žít a jakou chceme mít výrobu, tak tam vlastně se dostáváme k dalším otázkám, nejenom v té práci samotné, ale i k organizaci volného času, k tomu, jak se člověk může angažovat a rozvíjet jako lidská bytost, rozvíjet všechny své potenciály. A vidíme, že je nutné vlastně porazit, zničit tu představu, že vyrábět se musí pro zisk. And therefore, one of the things which Karl Marx said was, workers of the world unite, you have nothing to lose but your chains. And our work every day, in social movements, in our workplaces, in our trade unions, in our communities, actually every single small struggle is an important part of a piece to build the confidence of people, to just challenge capitalism once and for all, and, you know, put it into the dustbin of history. Jak vlastně právě říkal Karl Marx, tak
proletáři, spojte se, můžete ztratit jen své okovy. Takhle je to boje, ty boje má různého rozsahu, v různých sektorech, jsou všechny součástí jednoho velkého boje, a to je boj s kapitalismem a s principem zisku.